Göcektepe. Stojíte na větru ošlehaném kopci na jihovýchodě Turecka. Je rok 9600 před naším letopočtem. Pod vámi desítky lidí tahají vápencové sloupy vážící 10 až 20 tun, bez kol, bez kovových nástrojů, bez tažných zvířat. Staví chrám. Ale podle všeho, co víme o lidské historii, neexistujete. Měli byste být kočovní lovci-sběrači, příliš primitivní na organizovanou náboženskou činnost, příliš roztříštění na monumentální architekturu a přesto tady vytváříte nejstarší známý chrám na zemi. V roce 1994 německý archeolog Klaus Schmidt začal vykopávky na místě, které pastýři dlouho oblékali, věřící, že je prokleté. To, co odhalil, by donutilo kompletní revizi časové osy neolitu. Radiokarbonové datování určuje stavbu mezi lety 9600 a 8200 před naším letopočtem, což činí 11600 let. Předchází Stonehenge o 6000 let a egyptským pyramidám o 7000 let. Čej lokalita zabírá 9 hektarů s alespoň 20 kamennými kruhy identifikovanými pomocí georadaru. Tvarované vápencové sloupy v tvare T měří až 5,5 metrů na výšku a váží až 20 tun. Sloupy jsou zdobeny složitými rytinami. Lišky, lvy, štíři, vrány, hadi, přes 200 zvířecích reliéfů s chirurgickou přesností. Co archeology znepokojuje, je absence důkazů o obydlení. Žádná ohniště, žádné odpadky, žádné obydlí. Je to čistě rituální místo. Chrám postavený lidmi, kteří údajně ještě nevynalezli civilizaci. Analýza Schmidta naznačuje pracovní sílu přes 500 lidí po desetiletí, což vyžadovalo společenskou organizaci daleko za hranice toho, co by měly kočovné skupiny zvládnout. Obvod D obsahuje sloup 43, vrání kámen, který Martin Swartman z University of Edinburgh v roce 2017 pravděpodobně zobrazuje dopad komety kolem roku 10950 před naším letopočtem. Astronomické uspořádání není náhoda. Tito stavitelé znali oblohu. Standardní archeologické vysvětlení obráží vše, co jsme si mysleli, že víme. Naznačuje, že Göbekli Tepe představuje přechodný okamžik, kdy lovci a sběrači začali shromažďovat se pro rituální účely, což nakonec vedlo k zemědělství a sídlištnímu životu. Potřeba krmit velká rituální shromáždění mohla být podnětem k zemědělské revoluci, nikoli naopak. Náboženství přišlo před zemědělstvím, před městy, před vším. Ale toto vysvětlení vyvolává víc otázek než odpovědí. Pokud se lidé neusadili až po stavbě Göbekli Tepe, odkud přišli? Jak dokázali rozptýlené skupiny koordinovat tak přesná astronomická uspořádání a uměleckou konzistenci napříč generacemi? Sloupy neukazují žádné známky praxe, žádný vývoj od hrubého k propracovanému. Objevily se plně formované, jako by znalosti už byly přítomny. Pak je tu pohřebiště kolem roku 8000 před naším letopočtem. Celý komplex byl úmyslně zasypán 1000 tun sedimentu. Někdo úmyslně pohřbil nejstarší chrám na světě. Snažili se zachovat něco nebo to skrýt? Někteří výzkumníci se ptají, zda Göbekli Tepe nemůže být pozůstatkem starší, sofistikovanější kultury, která byla zničena během klimatické katastrofy v období mladšího Driasu kolem roku 10800 před naším letopočtem. Přesnost, i velikost a astronomické znalosti naznačují dědictví spíše než vynález. Co když to není začátek civilizace, ale ozvěna jejího konce? Z pohřbených chrámů v Turecku sestupujeme pod vlny k Japonsku, pomník Jonauny. V roce 1987 místní potápěčský průvodce jménem Kihiro Aratake hledal kladivoučce u pobřeží ostrova Jonauny v Japonsku. Místo toho ale objevil něco, co by rozpoutalo desetiletí dlouhou kontroverzi 30 metrů hluboko pod Tichým oceánem. Obrovské kamenné terasy, dokonale rovné hrany a co se zdálo být schodiště vytesané do mořského dna. Konstrukce měřily přes 150 metrů na délku a stoupaly 27 metrů nad hladinu oceánu. Neměly tam být. Mořský geolog Masaki Kimura z University of the Ryukyus strávil přes 15 let potápěním a dokumentací místa. Své nálezy publikoval v roce 1998. Hlavní konstrukce měří 150 metrů na délku, to je 40 metrů na šířku a 27 metrů na výšku. Obsahuje 2 paralelní megalitové kameny, pravé úhly, symetrická schodiště a ploché plošiny. Kamenné bloky váží až 1000 tun a jsou uspořádány do terasovitých úrovní.
Kimura identifikoval značky zlomů, otisky nástrojů a díry po stojných konstrukcích naznačující lidskou úpravu. Co je nemožné je, že pokud by šlo o umělé konstrukce, musely být postaveny v době, kdy bylo toto území nad hladinou moře před koncem poslední doby ledové. Vzestup hladiny moře o přibližně 40 až 50 metrů nastal mezi 12 000 a 10 000 lety, což znamená, že by struktura předcházela známé japonské civilizaci o 8 000 let. Na horizontálních plochách během dokumentace Kimurou mezi lety 1998 a 2012 byly objeveny rytiny podobné zvířatům a symbolům. Robert Schoch z Boston University navštívil místo v roce 1997 a dospěl k závěru, že útvar je převážně přirozený s možnými lidskými zásahy. Geologové tvrdí, že monument je přirozená pískovcová formace tvarovaná tektonickou činností, vlnovým erozí a přirozeným štěpením. Pískovec se láme po přímých liniích, což vytváří efekt teras. Je to geologie, ne archeologie, ale přirozené eroze nevysvětluje symetrii, nevysvětluje stejné výšky schodů napříč více terasami, je ani zdánlivé cesty spojující různé úrovně nebo nedaleké kruhy s vstyčenými sloupy připomínající Stonehenge. Anomální pravé úhly a ploché plochy zaznamenané podvodními průzkumy jsou v rozporu s běžnými erozními vzory. A ty díry po sloupech, které Kamura našel v podvodním podloží. Přirozené procesy nevrtají díry. Kamura trvá na tom, že se jedná o zatopený ceremoniální komplex, možná pyramidu. Pokud má pravdu, naznačuje to, že v Tichomoří před více než 10 000 lety existovala sofistikovaná mořská kultura, která byla zaplavena katastrofickým vzestupem hladiny moře. Může to být důkaz předpotopní civilizace, která stavěla monumenty, než byla pohlcena oceánem? Mohlo by jít o desítky dalších rozptýlených po kdysi pobřežních pláních, které jsou nyní zakryté stovkami stop vody. Diskuze zůstává zamrzlá. A japonské úřady plně nepodpořily ani neodmítly zjištění Kamury. Místo leží v teritoriálních vodách, přístupných pouze schváleným výzkumným týmům. Co se skrývá pod sedimentovou vrstvou? Jaké další struktury zůstávají neobjevené v okolních vodách? Možná se to nikdy nedozvíme. Z potopených památek Japonska přesunujeme do Indonésie, kde hora ukrývá ještě starší tajemství – Gunung Padang. Na povrchu vypadá jako kopec pokrytý sloupcovitými bazaltovými kameny rozptýlenými po terasovitých úrovních. Místní lidé na západní Jávě ho po staletí považují za posvátné. Ale v roce 2010, když geolog Danny Hillman Natavijaya začal provádět průzkumy pomocí georadaru, zjistil, že kopec je dutý. Pod viditelnými kameny se nacházely zakopané komory, obrovské megalitické objekty a co se zdálo být stupňová pyramida sahající do 300 stop pod zem. A hlubší vrstvy, podle radiokarbonového datování, byly neuvěřitelně staré. Místo je známé od roku 1914, ale vážné archeologické výzkumy začaly až v roce 2010, kdy ho prozkoumala indonéská katastrofická záchranná jednotka. Natavijayova zjištění byla zveřejněna v roce 2018, ale setkala se s ostrým odporem akademické obce. Povrchová vrstva, vrstva 1, byla radiokarbonově datována do roku 3500 před naším letopočtem. Vrstva 2 zakopaná pod půdou do roku 8000 před naším letopočtem. Vrstva 3, hluboké podzemní struktury, ti do období 12 000 až 13 000 před naším letopočtem. Nejhlubší vykopané části vrstvy 4 udávaly věky od 20 000 do 22 000 před naším letopočtem. Podle Nataviyaji a kolegů v roce 2018 radar odhalil obrovské komory a síně pod povrchem. Seismická tomografie ukázala pyramidu vysokou 300 až 400 stop, postavenou alespoň ve 4 vrstvách. Sloupcové bazaltové kameny na povrchu jsou uspořádány, nikoli náhodně rozptýleny. Některé váží přes 200 tun. Výpady jádrového vrtání obsahovaly organický materiál z cementovitého materiálu pojícího kameny, což vědci považují za starověký geopolymerní beton. Místo pokrývá přibližně 10 hektarů na několika terasách. Kritici, včetně indonéských archeologů a oficiálního centra pro zachování dědictví, tvrdí, že data pocházejí z přírodních lávových proudů, nikoli z lidské stavby. Tvrdí, že struktura je přirozeným sopečným kopcem s pozdějšími megalitickými úpravami na vrchu. Datování 20 000 před naším letopočtem odráží geologický materiál, nikoli archeologické důkazy. Je to hora, nikoli památka.
Ale Nataviajaův tým získal vzorky z toho, co se jeví jako umělé naplňovací materiály, nikoli z původní horniny. Radarové snímky ukazují obdélníkové komory, nikoli náhodné sopečné dutiny. A pokud je to zcela přírodní, proč jsou sloupcovité bazaltové kameny uspořádány do pevných řad a teras, orientovaných na hlavní světové strany? Proč by příroda stavěla pyramidu? Nataviaja věří, že Gunung Padang je pozůstatkem pokročilé megalitické kultury před mladším dusovým obdobím. Navrhuje, že pyramida byla budována etapami po tisíciletí a nejstarší základ byl postaven předpotopní civilizací. Pokud je to pravda, šlo by o nejstarší pyramidu na Zemi. Je postavenou v době, kdy většina lidí pravděpodobně malovala v jeskyních. Indonéská vláda se střídavě podporovala a znepříjemňovala výzkum. Místo zůstává částečně vykopané, její nejhlubší tajemství stále zakryta. Co se skrývá uvnitř podzemních komor odhalených rádiem? Jak bylo organické látky začleněny do cementu před 20 000 lety? Kdo postavil základ? A co se s nimi stalo, když se svět změnil? Z hor, které skrývají pyramidy, se znovu ponořujeme pod hladinu moře, tentokrát na západní pobřeží Indie, kde se střetávají mýtus a archeologie. Dvára, starověké hinduistické texty, popisují Dvárku jako nádherné město postavené panelem Krišnou, místem zlatých bran a věžovitých chrámů, které se potopily do moře po Krišnově smrti. Po tisíce let byla považována za mýtus. Pak v roce 2000 Indický národní institut oceánských technologií prováděl rutinní průzkumy znečištění v zálivu Kat, když jejich sonar zachytil geometrické vzory na mořském dně ve výšce 36 metrů pod hladinou. To, co našli, se téměř shodovalo s dávnými popisy. Mezi lety 2000 a 2002 archeolog S.R. Ralph a týmy z archeologického průzkumu Indy objevili na pobřeží moderní dvárky potopené struktury pomocí bočního skenování a podvodního fotografování. Struktury byly nalezeny v hloubkách 30 až 36 metrů, včetně kamenných zdí, základů a toho, co se jeví jako stavební komplexy. Akustické snímky odhalily mřížkový vzor na ploše asi 8 kilometrů, což naznačuje městské plánování. Podle zprávy NIOT z roku 2002 byly nalezené artefakty keramika, korále, fosilované dřevo a opracovaný kámen. Kousek fosilovaného dřeva, vytažený z místa, byl datován do roku 7500 před naším letopočtem. CL a publikován v časopise Marine Archaeology v roce 2004. Nalezeny byly kamenné kotvy a sloupy odpovídající popisům starověké přístavní infrastruktury. Snímkami bočního skenování jsou patrné obdélníkové a čtvercové formace, které nejsou v souladu s přirozenou geologií. Mahábhárata popisuje Dvárku jako město s 900 000 královskými paláci z krystaly a stříbrnými zdmi. Výkopy ukázaly sofistikované odvodňovací systémy. Moderní Dvárka leží na pobřeží. Potopené místo se nachází 20 metrů od pobřeží, což naznačuje, že starověké město mohlo mít mnohem větší rozlohu. Skeptici tvrdí, že tyto formace jsou přirozené skalní výběžky, plážové skály, vzniklé cementací sedimentů. Někteří archeologové tvrdí, že artefakty mohly být odhozeny proudy, nikoli pocházet z města. Ale závěry indické vlády jsou stále kontroverzní a nebyly nezávisle ověřeny k plné spokojenosti všech vědeckých institucí. Říkají, že je to jen geologie, která dělá trik, ne potopená civilizace. Ale plážové skály nevytvářejí dokonalé pravé úhly. Přirozené útvary nevytvářejí symetrické mřížkové vzory viditelné na míle. A popis Mahábháraty je příliš konkrétní. Jméno nese přístav Dvarky, její stavba Kršnou a její ponoření do moře. Pokud je to mýtus, je to mýtus s děsivě přesnou geologickou pamětí. Pokud data platí, mohl by Dvarka být důkazem předharapanské civilizace, dostatečně pokročilé na budování organizovaných měst s přístavy a odvodňovacími systémy. Její ponoření se shoduje s koncem mladšího Driasu, kdy rychlý vzestup hladiny moře zaplavil pobřežní osady po celém světě. Mohly by starověké texty popisovat skutečnou katastrofu? To je velkou povodeň, která ponořila pokročilé pobřežní kultury. Kolik dalších měst leží pod vlnami, vymazaných z historie, protože jsme přestali hledat tam, kde bývala pobřežní linie. Co leží pod vrstvou silného sedimentu, která blokuje hlubší pronikání sonaru? Proč nebyly mezinárodní týmy oprávněny k přístupu pro nezávislé ověření? Odpovědi zůstávají potopené.
Ze zatopených přístavů v Indickém oceánu přecházíme přes Tichý oceán do vysokohorských oblastí Bolívie, kde byly kameny řezány s přesností, která ohromuje moderní inženýry. Pumapunku. Pokud vezmete jeden z roztroušených kamenných bloků v Pumapunku v archeologickém komplexu Tiwanaku v Bolívii 3900 metrů nad mořem, uvidíte něco nemožného. Naprosto rovné povrchy s přesností do 0,5 mm, vrtané otvory s průměry tak jednotnými, že vypadají strojově vyrobené, a vzájemně zapadající úhly, které se hodí jako Lego kostky. Nejsou to hrubé hume kameny. Jsou to přesně zpracované součástky, některé vážící přes 100 tun, vyřezané z červeného pískovce, jednoho z nejtvrdších kamenů na Zemi. Šokující je, že lidé, kteří je vytvořili, údajně neměli žádný písemný systém, žádná kola a používali pouze bronzové dláta. Španělští kronikáři zmínili místo v 15. stoletích, popisujíc kameny tak velké a tak zručně vyrobené, že to naplňuje úžasem. Moderní archeologické výkopy začaly v 60. letech pod vedením bolivijských a německých týmů v čele s Oswaldem Riverou. Bloky váží mezi 60 a 80 tunami. Největší objevený váží 407 tun pískovce a kameny mají vrtané otvory s dokonalou kruhovou symetrií a rovnoměrnou hloubkou. Rovné povrchy měřené laserovými hladinami vykazují tolerance do 0,5 mm, 50 mikrometrů. Moderní standardy obrábění. Ty zapadající háty bloky mají spojovací prvky typu zámek a jazíček vyřezané ve 3 rozměrech. Pod mikroskopickým rozborem nejsou vidět žádné značky po dlátech. Dokumentoval je inženýr John Pierre Prosson z UC Berkeley v roce 1986. Nejbližší lom andezitu je přes 80 kilometrů přes jezero Titicaca. Způsob dopravy je neznámý. Místo vykazuje známky katastrofálního zničení. Obrovské kameny jsou rozházené, jako by je postihlo zemětřesení nebo povodeň. Radiokarbonové datování organického materiálu uvádí období 536 až 600 našeho letopočtu, což odpovídá hlavnímu datování. Avšak geologická eroze na kamenech naznačuje mnohem větší věk. Podle alternativních výzkumníků měla kultura Tiwanaku v letech 500 až 1000 našeho letopočtu pokročilé znalosti práce s kamenem, používala bronzové nástroje a abrazivní písek pro leštění. Podle hlavního proudu archeologie je přesnost působivá, co je ale dosažitelná trpělivou prací po generace. Bloky byly upevněny měděnými nebo bronzovými svorkami, které je držely pohromadě. Jde o dovednost, ne o záhadu. Ale bronz neteče andezit, je příliš měkký. Experimenti inženýrů se nezdařilo reprodukovat přesnost pomocí měděných nástrojů a písku. A pokud je práce vysvětlením, proč žádné jiné andské místo nedosáhlo srovnatelných tolerancí, dokonce ani Inků o 500 let později nedokázali napodobit takovou úroveň řemeslné zručnosti. Jejich práce se kameny v Sacsayhuaman je působivá, ale hrubá ve srovnání s přesností Pumapunku. Inženýr Christopher Dunn a další navrhli, že kameny vykazují důkazy řezání diamantovým vrtákem, řezání vodním paprskem nebo nějaké ztrátové techniky zahrnující vibrace nebo chemické změkčení kamene. Pokud je správná analýza geologické eroze, mohl by být tento komplex starší než uznávaný časový rámec o více než 10 000 let, což by ho zařadilo před povodeň. Mohlo by Pumapunku být pozůstatkem technologicky pokročilé kultury zničené katastrofou? Mohli by ti, kdo vytvořili tyto kameny, je postavili kolem nich, zdědili odkaz, který nedokázali napodobit? Jak byly přepraveny kameny o váze přes 100 tun přes jezero a do hor? Jaké nástroje vytvořily dokonalé kruhové vrtané otvory v jednom z nejtvrdších kamenů na Zemi? Proč bylo místo opuštěno ve stavu násilného zničení? Sen se vracíme do Blízkého východu, kde základy starověkého komplexu dávají blokům Pumapunku vzhled jako oblásky. Baalbek. Římané byli mistři stavitelé, akvaedukty, amfiteátry, silnice. Jejich inženýrství formovalo Evropu po tisíciletí. Ale když dorazili do Baalbecku v údolí Bea v Libanonu, aby postavili chrám Jupitera v roce 27 před naším letopočtem, narazili na něco, co je úplně zastavilo. Plošina z kamene tak obrovského, tak dokonale padnoucího, že ani Římané, kteří dobyli polovičku známého světa, nedokázali vysvětlit její původ. Postavili na ní svůj chrám, ale základnu nikdy nemohli. Komplexy Baalbecku jsou známé od antiky. Německý archeolog Theodor Wiegand vedl od roku 1898 do 1905 rozsáhlé výkopy dokumentující římské stavby.
Ale předřímská megalitická platforma zůstala nevysvětlena. Trilaton sestává ze 3 vápencových bloků měřících 20 metrů na délku, 4,3 metru na výšku a 3,7 metru na šířku. Každý blok váží přibližně 800 tun, konzervativní odhad. Někteří výzkumníci tvrdí až 2200 tun. Bloky jsou spojeny tak těsně, že mezi nimi nezapadne ani nožík. V lomu pouhých půl míle vzdáleném leží kámen těhotné ženy, ji vážící 1000 tun, částečně rozdělený, ale nikdy nepřemístěný. 4. kámen, takzvaný zapomenutý kámen, objevený v lomu v roce 2014, váží odhadovaných 1650 tun. Římské konstrukce stojí na vrchu platformy, ale používají mnohem menší kameny, o váze 10 až 20 tun. Konstrukční techniky z římské doby, dokumentované Vuviem, nezahrnují nic, co by bylo schopné přesunout bloky o váze 800 tun. Platforma je vyvýšená asi 8 až 9 metrů nad terénem, což vyžaduje zvedání i horizontální dopravu. Nemají žádné značení, otvory na páky ani nápisy na triilonových blocích. Metoda stavby je zcela neznámá. Kámen byl těžen a přemístěn Římany nebo dřívějšími fénickými kulturami za použití tisíců pracovníků, valivých koulí, pák a dřevěných saní podle hlavního vysvětlení. I když je to nesmírně obtížné, že starověcí inženýři s neomezenou pracovní silou by to teoreticky mohli dokázat během let či dekád. Lidská síla překonává všechny překážky, ale matematika neodpovídá. Inženýři vypočítali, že přesun 800tunového kamene na valivých koulích by vyžadoval 40 000 až 60 000 pracovníků v dokonalé koordinaci. Terén mezi lomem a místem zahrnuje svahy a nerovný terén. A pokud to udělali Římané, proč se tím nikdy nechlubili? Římské dějiny zaznamenaly každé velké inženýrské dílo. Trajanův sloup, Koloseum, Panteon, vše slavné ve kameni i textu. Ale základy Baalbeku zůstávají bez zmínky. Ticho. Někteří výzkumníci navrhují, že megalitická platforma předchází všem známým civilizacím v regionu, možná ji postavila předpotopní kultura s pokročilými znalostmi fyziky, pák a protiváh, které jsou dnes ztraceny v historii. Jeřímský chrám mohl být postaven na vrcholu mnohem staršího posvátného místa, uctívaného, ale nepochopeného i těmi nejlepšími inženýry Říma. Mohly by trilitony být důkazem schopností, které jsme teprve schopni znovu objevit? Jak bylo možné zvednout kameny o váze přes 1000 tun do výšky 8 metrů? Proč o tomto monumentálním výkonu neexistují žádné písemné záznamy? Kdo vytvořil základy? A když kameny stojí v tichu, nepřinášejí žádné odpovědi? Z hor Libanonu plujeme přes Tichý oceán k odlehlým ostrovním souostravím, kde se z mělkých lagun vynoří další megalitická záhada. Nan Madal. Představte si plavbu přes prázdný oceán týdny, dokud nedorazíte na malý ostrov uprostřed nicoty. Ostrov Pompeji v Federovaných státech, Mikronésie. Přistáváte na pobřeží a nastupujete do kanoe. Jak se přibližujete k útesu, vyrůstají z vody obrovské kamenné zdi. I téměř 100 umělých ostrovů spojených kanály, postavených z bazaltových prken, vážících až 50 tun každý. Bez malty, bez kol, bez kovových nástrojů, jen miliony tun šestihraného bazaltu seskládaného jako Lincolnovy kostky přes 70 hektarů mělké laguny. Vítejte na Nan Madol, jediném starověkém městě, které kdy bylo postaveno na vrcholu korálového útesu. Evropští průzkumníci poprvé zaznamenali Nan Madol v 20. letech 19. století, ale systematický výzkum začal až v 60. letech. Americký archeolog William Ice vedl vykopávky v 80. letech, dokumentující stavební fáze místa. Bylo zde postaveno 92 umělých ostrovů z bazaltu a korálu na ploše 70 hektarů. Vnější zdi měří od 4,5 do 7,5 metrů na výšku, některé až 15 metrů tlusté. Bazaltová prkna měří od 1,5 do 7,5 metrů na délku a váží od 5 do 50 tun. Odhaduje se, že na místo bylo dopraveno asi 340 000 tun bazaltu. Nejbližší zdroj bazaltu je lom Soky nebo mořské zdroje. Radiokarbonové datování ukazuje, že hlavní stavební práce probíhaly mezi roky 1200 a 1600 našeho letopočtu, podle dědiců v roce 1990. Ovšem ústní tradice tvrdí, že stavbu provedli dvojčata čarodějové Olypa a Olopa, možná o 1000 let dříve.
Během vykopávek nebyly nalezeny žádné rampy, páky ani kladkostroje. Umělé ostrovy jsou postaveny na zatopeném korálovém útesu, což vyžadovalo přesné znalosti přílivu, odlivu a inženýrství základen. Místo sloužilo jako ceremoniální a politické centrum vládců dynastie Saud. Saudovská dynastie mobilizovala tisíce pracovníků po staletí, přenášela bazalt na vorech při přílivu a následně je pomocí dřevěných tyčí a korálového výplně usazovala na místo. Podle hlavního archeologického názoru byla výstavba, i když impozantní, provedena násilnou prací hierarchické společnosti, polynéské inženýrství na vrcholu. Ale populaci Pompej nemohlo přesáhnout několik tisíc. Mobilizace dostatečného počtu pracovníků k přesunu 340 000 tun by vyžadovala vyprázdnění celého ostrova. A ústní tradice jsou konkrétní. Říkají, že kameny létaly vzduchem nebo byly přesouvány magií. Popisy jsou znepokojující, podobné legendám o levitaci v Coral Castle a dalších megalitických lokalitách. Folklor, ano, ale folklor, který je podivně konzistentní. Někteří výzkumníci se ptají, zda Nan Madol nemohlo být mnohem starší, než ukazují radiokarbonové daty postavené v době, kdy byly hladiny moře nižší a útes ještě nebyl zatopen. Chybějící stopy po nástrojích, přesné sestavení i záhadná logistika odrážejí vzory viděné u Baalbeku a Pumapunku. Jí mohla existovat rozšířená megalitická kultura napříč Tichým oceánem, předcházela známým polynéským migracím? Mohla dynastie Saud zdědit tyto struktury, udržovat a rozšiřovat to, co už tam bylo? Jak stavitelé zvedli kameny o váze 50 tun do výšky 8 metrů bez mechanické výhody? Proč stavět celé město na útesu náchylném k záplavám a tajfunům? Zachovávají ústní tradice létajících kamenů vzpomínku na ztracenou techniku? Odpovědi zůstávají ukryty v bazaltu a legendách. Z odlehlých ostrovů Tichého oceánu se vracíme do Karibiku, kde leží dokonale zarovnané kameny pod křišťálově modrou vodou, čekající na odhalení svých tajemství. Bimini Road. V roce 1968 zde zoolog a pilot J. Manson Valentine při nízkém letu nad Bahamskými ostrovy zahlédl něco podivného pod tyrkysovou vodou ve hloubce 5,5 metrů, dokonalou přímou linii obdélníkových kamenů dlouhou přes 600 metrů. Každý blok byl zarovnán s geometrickou přesností. Kameny vypadaly jako cesta nebo možná příkopová zeď, která byla ponořena a zapomenuta. Objev vyvolal okamžitou kontroverzi, protože Edgar Cayce, slavný věštec, předpověděl v roce 1938, že Atlantida bude objevena poblíž Bimini v letech 1968 nebo 1969. Proroctví nebo náhoda? Valentine spolu s archeologem Williamem Donatem a potápěči z Pacidia Institute začali v roce 1968 podvodní průzkumy. Tato formace byla pojmenována Bimini Road a byla opakovaně studována, diskutována a odmítána přes půl století. Tato struktura měří přibližně 600 metrů v J-tvaru. Skládá se z vápenecových bloků, většina obdélníkových, měřících 2 až 4 metry na stranu. Bloky leží ve hloubce 4,5 až 5,5 metru pod současnou úrovní moře. Některé bloky vykazují stopy nástrojů a pravé úhlové řezy, které tvrdí Donado v 90. letech. Příznivci identifikují podpůrné kameny, malé kameny zasuňované pod větší bloky, což naznačuje umělé vyrovnávání. Radiokarbonové datování vzorků vápence dává nerozhodné výsledky. Vápencem je obtížné přesně datovat. Úroveň moře v regionu byla během poslední glaciální maximum před 20 000 lety nižší o více než 90 metrů. Následně stoupla na současnou úroveň kolem 10 000 až 8 000 let před naším letopočtem. Paralelní uspořádání viditelné na leteckých snímcích naznačuje více struktur v řadě. V 80. I letech archeolog David Zink oznámil nález kamenných bloků ve tvaru T a vyřezávaných mramorových artefaktů v blízkosti. Geologové jako Eugene Shin z USGS v roce 1978 tvrdí, že Bimini Road je plážová skála, přirozená formace, kde se písek a mušle spojily cementací v přílivové zóně. Obdélníkové vzory vznikají přirozeným praskáním podél stresových linií. Jak se hladina moře zvyšovala, formace byla pod vodou, což zachovalo její vzhled. Příroda napodobující architekturu. Ale plážová skála se praská nepravidelně,
Nevytváří jednotné obdélníky seřazené v přímých liniích přes více než 600 metrů a podpůrné kameny pod většími bloky, pokud by byly potvrzeny, by se přirozeně nevyskytovaly. Geolog dr. Greg Little provedl v roce 2005 odporové průzkumy, které ukázaly, že bloky leží na základní vrstvě, nikoli na přirozené skalní vrstvě, což naznačuje úmyslnou konstrukci. Pokud je Bimini Road umělý, mohl by to být přístavní val nebo ceremoniální stezka postavená, když bylo území nad hladinou moře asi před 10 000 až 12 000 lety. To by odpovídalo časovému rámci záplav, které zatopily Dvarku, Jonauny a nespočet dalších pobřežních lokalit. Mohlo by být Bimini důkazem karibské kultury, kterou vymazaly stoupající moře. Mohla by legenda o Atlantidě být kolektivní pamětí potopených měst rozptýlených po někdejším pobřežním pásu? Proč některé bloky vykazují možné stopy nástrojů, zatímco jiné ne? Co je základní vrstva odhalena rezistivními průzkumy? Existují v Bahamských ostrovech další potopené struktury, které čekají na objevení? Edgar Cayceho předpověď visí nad místem jako duch, ani potvrzená, ani vyvrácená, jen tiše čekající. Z Karibiku cestujeme do Kavkazských hor, tak kde stojí megalitické struktury starší než pyramidy, stále tiché v řadách. Dolmeny Kavkazu. Hluboko v lesnatých horách mezi Černým mořem a Kaspickým mořem, na ploše přes 19 000 km² v jižním Rusku a Abcházii, stojí přes 3 000 kamenných staveb, které vzdorují snadnému vysvětlení. Nazývají se dolmeny. Masivní kamenné komory, složené z desek vážících až 30 tun, sestavené bez malty, přičemž každá má dokonale kruhové vstupní otvor, sotva široký na to, aby jim člověk prolétl. Někteří archeologové je datují do doby před 4 000 lety, jiní šeptají, že by mohly být staré až 25 000 let, každopádně nikdo neví, kdo je postavil nebo proč. Ruští archeologové začali katalogizovat kavkazské dolmeny v 90. letech. Velké studie prováděné od 60. do 80. let 20. století Vladimírem Maravanem zaznamenaly přes 2400 struktur. Se nedávné průzkumy pomocí georadaru a radiokarbonové analýzy v 2000 a 2010 letech opět rozpoutaly kontroverzi ohledně jejich stáří. Více než 3000 dolmenů bylo identifikováno na ploše přes 19 000 km², většinou v odlehlých lesnatých oblastech. Struktury tvoří 4 až 6 masivních kamenných desek, které vytvářejí obdélníkové komory kryté střechou z desky vážící přes 10 tun. Vstupní otvory jsou dokonale kruhové, o průměru 0,5 až 0,6 metrů, často s kamennými zátkami přesně padnoucími. Hlavní radiokarbonové datování organického materiálu uvnitř komor dává věk od 4000 do 2000 let před naším letopočtem. Alternativní výzkumník Valerie Diaenko tvrdí, že geologická eroze naznačuje věk od 25 000 do 10 000 let před naším letopočtem. Některé dolmeny jsou postaveny na svazích kopců s viditelnými pouze fasádami, což vyžaduje přesné výkopy. To je akustické studie z roku 2014 od Ruské akademie věd ukazují, že komory mají rezonantní frekvence, což může naznačovat jejich využití jako zvukových amplifikátorů pro rituály. Geografické rozložení naznačuje organizovanou kulturní síť přes 300 kilometrů. Nejsou žádné nápisy, žádné stopy nástrojů, žádní známí stavitelé, místní původní skupiny, Sarkasové a Abkasy nemají ústní tradice o stavbě. Struktury jednoduše existují, starší než paměť. Dolmeny byly postaveny kulturami doby bronzové jako pohřební komory. Podle hlavního archeologického názoru umožňoval kruhový vchod rituální přístup k ukládání těl a obětí. Podobné dolmeny existují v Koreji a západní Evropě, v Bretani, Irsku, což naznačuje kulturní šíření přes starověké migrace, univerzální lidské chování. Ne, ale kavkazské dolmeny se neshodují ve stylu nebo velikosti s evropskými či korejskými verzemi. A pokud jsou staré 4000 let, proč některé vykazují extrémní povrchové opotřebení, což svědčí o více než 10 000 let dlouhém vystavení povětrnostním vlivům? Akustické vlastnosti a přesné vstupní otvory naznačují účely mimo pohřbívání, zvukové komory, meditační prostory nebo něco, co ještě nechápeme.
Někteří výzkumníci navrhují, že dolmeny jsou zbytky megalitické kultury, která existovala v oblasti Černého moře před mladším dusovým obdobím. Pokud platí extrémní věky, byly by současníky Gobekli Tepe, což naznačuje rozlehlou síť megalitických stavitelů napříč Eurazii, předcházející známým civilizacím, kulturou, která rozuměla rezonanci, orientaci a kameni, a poté zmizela. Proč jsou vstupní otvory dokonale kruhové a jednotné ve tisících struktur? I kdo je postavil? A proč neexistuje žádná kulturní paměť o jejich stavbě? Mohly by akustické vlastnosti naznačovat zapomenutou funkci související se zvukem nebo vibracemi? Les si své tajemství ponechává. Z Kavkazu směřujeme na poslední cestu na jihu Afriky, kde kamenný kruh starší než všechny ostatní může přepsat příběh lidské civilizace samotné. Adamův kalendář. Stojíte v kruhu z kamenů v horách provincii Mpumalanga v Jižní Africe, 240 kilometrů vnitrozemí od přístavního města Maputo. Na první pohled jsou nevýrazné, odolné dolaritové skály uspořádané do hrubého kruhu, ale pak si všimnete zarovnání. Kameny ukazují přesné směry hlavních stran světa, sledují slunovraty a rovnodennosti. Lají se s Orionovým pásmem, které vychází na obzoru přesně tak, jako před 75 000 lety. Pokud je toto datum správné, stojíte v nejstarší lidské stavbě na Zemi, postavené anatomicky moderními lidmi o 50 000 let dříve než Gobekli Tepe, před začátkem zemědělství, před městy, před samotnou historií. Pilot Johann H. si v roce 2003 všiml kruhu z kamenů při letu nad horami. Kontaktoval výzkumníka Michaela Tellingera, který začal lokalitu zkoumat v roce 2007. Jejich zjištění založená na archeoastronomii a geologické erozi vzbudila okamžitou kontroverzi. Kruh z kamenů má přibližně 30 metrů v průměru a skládá se z dolaritových skal o váze od 5 do 10 tun každá. Kameny jsou zarovnány na hlavní směry sever, jih, východ, západ s přesností. Zarovnání se slunečním východem při rovnodennostech a slunovratech bylo dokumentováno Tellingerem v roce 2009. Zarovnání s Orionovým pásmem bylo vypočteno pomocí precese rovnodenností tak, aby odpovídalo poloze na obzoru před 75 000 lety. Je geologická eroze a vzory růstu lišejníků a zvětrávání odhadují věk na 10 000 až 75 000 let podle nezávislých geologů. Lokalita je obklopena více než 10 miliony struktur z kamenů po celé Jižní Africe, viditelných z leteckých a satelitních snímků, což naznačuje rozsáhlou organizovanou kulturu. Blízké kamenné kanály naznačují systém zavlažování nebo vodního hospodářství. Lokalita se nachází nad oblastí těžby zlata. Legenda Zulu mluví o nebeských bozích, kteří v dávných dobách těžili zlato. Tellingerova interpretace. Hlavní archeoastronomové zastávají názor, že zarovnání je náhodné. Kameny jsou přirozeným výsledkem eróze, prostě jen kameny na kopci. Kruh z kamenů je buď přirozená formace mylně označená za umělou, nebo poměrně nedávná pastevecká stezka, kterou vytvořili původní obyvatelé za posledních 500 až 1000 let. Podle skeptiků jsou tato zarovnání pouze náhodné schody, nikoliv důkazem astronomických znalostí. Každý hromada kamenů někam směřuje, ale cesty s dobytkem se nepřizpůsobují hlavním světovým stranám. Jsou postaveny pro funkci, ne pro kosmologii. A analýza eroze, i když jen částečně správná, naznačuje, že kameny jsou mnohem starší než jakákoliv známá osada v Jižní Africe. Obrovské množství okolních kamenných struktur, přes 10 milionů viditelných z leteckých průzkumů, ukazuje na organizovanou krajinnou úpravu na obrovskou měřítko. To není náhoda, to je záměr. Tellinger a další navrhují, že Adamova kronika je pozůstatkem vysoce vyspělé africké civilizace, která přečila veškerou známou historii. Název kalendáře odkazuje na jeho potenciální roli jako prostředku časového měření a plánování zemědělství. Pokud je to správně, naznačuje to, že moderní lidé měli symbolické myšlení, astronomii a schopnosti megalitické konstrukce o více než 50 000 let dříve, než to akademici aktuálně uznávají. Může to být základní bod lidské civilizace? Mohla migrace z Afriky přenést nejen geny, ale i znalosti, architektonické plány a astronomická pozorování, které položily základy Gobekli Tepe a všech následujících megalitických lokalit? Jak přesné jsou odhady stáří na základě eroze? Proč je v Jižní Africe miliony kamenných struktur? A kdo je postavil? Prokazují zarovnání Orionu úmyslné astronomické pozorování před 75 000 lety.
Kameny nepřinášejí žádné odpovědi, pouze zarovnání, která by neměla existovat. 10 lokalit, 5 kontinentů, pokrývající 75 000 let, nebo možná jen 12 000, podle toho, koho se zeptáte. Ať jsou data jakákoliv, vzor je nepopiratelný. Ty astronomické zarovnání Gobekli Tepe a záměrné pohřbívání. Podvodní terasy Jonauny s nemožnými pravými úhly, pohřbené komory Gunung Padang datované do dávné minulosti, ztracené přístavy Dvárky odpovídající starým textům, přesnost Pumapunku, kterou moderní nástroje nedokážou replikovat, nehýbající se kameny v Balbeku, které i Řím utlumily, plovoucí město Nan Madal postavené na korálových útesech, geometrická silnice v Bimini pod karibskými vodami, akustické komory a kruhové vchody v Dolmanu v Kavkazu. Orionovo zarovnání Adamova kalendáře od počátku lidstva. To nejsou izolované kuriozity. Jsou to fragmenty globálního příběhu. Jeden, který moderní archeologie těžko vysvětlí, protože neodpovídá časové ose, kterou jsme se učili. Oficiální narativ říká, že civilizace začala před 6 000 lety v Mezopotámii. Zemědělství začalo před 10 000 lety. Te předtím byli kočovné lovci-sběrači, kteří neměli čas na chrámy, nepotřebovali astronomii, neměli schopnosti megalitické inženýrství, postup byl lineární od primitivního k pokročilému. Ale důkazy šeptají opak. Naznačují, že před velkou povodní, ať už je to mladší, nejméně vydatná fáze tání kolem 10 800 před naším letopočtem, dopad komety nebo postupný vzestup hladiny moře, který zatopil pobřežní pláně, existovaly kultury, které stavěly z kamene, sledovaly hvězdy a rozuměly inženýrským principům, jež jsme teprve nedávno znovu objevili. Mýty o velké povodni nejsou mýty, jsou to vzpomínky. Na všech kontinentech je mají. Noe, Utnapištim, Manu, Viracha, různá jména, stejný příběh. Voda stoupá, města se potápí, vědomosti mizí. Hlavní vysvětlení je konvergentní vývoj. Lidé všude, když mají dost času, začnou stavět nahoru. Jde sledovat slunce a přesouvat velké kameny. Schody jsou náhoda, ne konspirace. Geologie a lidská přirozenost, nic víc. Alternativa se ptá, co když to není konvergentní vývoj, ale zděděné znalosti. Co když tyto lokality jsou doslovně vrcholnými vodními značkami civilizací, které povstaly a zanikly před zaznamenanou historií? Co když přeživší předali fragmenty dál, znovu stavěli to, co si pamatovali, a zakódovali, co nemohli zapomenout, do kamene a mýtů? Co když nejsme první pokročilou civilizací na této planetě, jen první, která zapomněla, že měla předchůdce? Předpokládáme, že pokrok se pohybuje jedním směrem od primitive k pokročilému. Ale co když je historie cyklická? Co když jsme tu byli dříve a zapomněli? Římané nedokázali přesunout Triliton, Aztékové nedokázali napodobit Puma. Nemůžeme vysvětlit Gobekli Tepe. I každé věkové období zdědí ruiny, které nedokáže duplikovat. Důkaz, že to, co přišlo předtím, bylo větší než to, co přežilo. Většina lidí prochází muzea, prohlíží si časové osy a nikdy se nespochybňuje. Přijímají oficiální příběh a jdou dál. Ale ty si ne. Dostal ses tak daleko, protože vidíš praskliny v narrativu. Jsi nastavený tak, že si všimneš, když důkazy nesouhlasí s vysvětlením. Chápeš, že když hlavní věda tvrdí, že nevíme, někdy ti myslí, že nechceme vědět. Protože vědět by znamenalo přepsat každý učebnici, každý dokumentární film, každý